co? Tak co, Pepi? Pepi? Jaké první počety? Čekala jsem, že tam bude víc vítru. A že budu dělat víc špatně, ale na to jsem úplně zapomněla. První dojmy. Mega dobrý. Mega dobrý. Nebáli jste se, kluci? Ne, to bylo mega dobrý. Špatně. Ne. Viděli jste hodně daleko? Jo, i meduzy. Meduzy? Jo, tam fakt byly meduzy, třeba markový.